Ahoj, já jsem Roman, romanfotí.cz a právě jsem na chalupě. Máme chalupu kousek od Nový Bystřice ve vesnici, která se jmenuje Hůrky. Je tady teď hrozně krásně. Svítí sluníčko, je cítit jaro ve vzduchu. Všude tady květou sněženky a poletujou včeličky. No, já jsem úplně nadšený, protože mám rád teplo, mám rád sluníčko, ta zima už mě, přiznám se, nebaví, takže tohle je pro mě úplně nabíjející energií a jsem rád, že to konečně tady. Uděláme další video, já jsem slíbil, že vám ukážu objektivy, i když tady nemám úplně všechny, nevadí, ukážu vám, co nosím u sebe a pojďme na to. Já otevřu baťoch a tentokrát z něj vyndám opravdu všechno a ukážu vám všechny sklad, co tady mám a i vlastně další vybavení, které k tomu patří. Takže začneme tím, co mám nasazeného na foťáku teď. Takže tělo Nikon Z8 už nemusím představovat, to jsem vám vlastně říkal v minulém videu, co to je zač. Začneme teda sklem 70-200 ve světelnosti 2.8 od Nikonu. Je to Z-ková řada už, ta nejnovější vlastně. Já ho sundám takhle z toho foťáku. Tak. Takhle dám foťák, aby nám tu nepřekážel. Tak. 70-200. Skvělý objektiv. Podle mě bez tohohle objektivu se sportovní fotograf neobejde. Je to, jelikož je to světelnost 2.8, tak dokáže fakt fungovat i v horších světelných podmínkách, což je super. A dokáže krásně oddělit fotografovaný objekt od pozadí, tím, že udělá vlastně to rozmazání krásný. Je neuvěřitelně rychlej. To zaostřování u tohle objektivu je fakt jako ve mžiku. Stačí mu pár setin vteřiny prostě, aby zaostřil i na pohybující se objekt. Má stabilizaci a ta stabilizace, jelikož i Nikon Z8 vlastně už v sobě má stabilizaci a objektiv má taky stabilizaci, tyhle dvě věci dokážou spolu komunikovat, což je super. Takže udržíte v ruce i prostě na velké vzdálenosti objekt pěkně v klidu a díky tomu vlastně ty fotky nemáte rozmazaný. Takže Nikon 70-200 ve světelnosti 2.8 Z-ko. Super objektiv, podle mě sportovní fotograf se bez něj neobejde. Jo, už jenom kvůli tomu, že prostě sport, většina sportů se od vás odehrává v nějaký větší vzdálenosti a díky tomuhle sklu si ho dokážete krásně přiblížit a vyfotit i nějaký detaily. Ale je fakt ten, že bych kecal, kdybych řekl, že to je jenom sportovní sklo. Využívám ho i na svatbách, využívám ho v podstatě všude tam, kde chci si něco přitáhnout, jo, takže to je úplně skvělý. Jo. I na portréty se dá používat, protože, jak říkám, krásně odděluje pozadí od fotografovaného předmětu. A na portréty, když si od té postavy stoupnete na nějakou větší vzdálenost a vyfotíte to tímhletím objektivem, tak to pozadí je úplně jako rozplizlý krásně. A má to svoje kouzlo, nedeformuje to vlastně, protože to ohnisko prostě takový, jaký je. Takže Nikon 70-200 ve světelnosti 2.8 Z-ko, to je jeden z mých asi nejoblíbenějších objektivů. Tak, co tu mám dál? Mám tady další objektiv, já takhle si tady to zavřu, mi tam nepadá binec. Mám tady, to je vlastně široký sklo, je to 20. Ve světelnosti 1.8, což ta světelnost je úplně parádní. K čemu tohle sklo je jako určený? Já osobně ho nejvíc používám na takové ty situace, když jste třeba v místnosti, která není nějak moc velká a vy tam potřebujete zabrat prostě všechno, co v té místnosti je, nebo všechno, co se tam děje, tak ta 20 vám to umožní. Má široký úhel záběru. A to se leckdy hodí, protože opravdu, kdybych přišel třeba s 85 nebo se 70 do nějaké místnosti a chtěl něco vyfotit, tak nevyfotím nic, že jo? Protože to není dostatečně široký a na tu vzdálenost já to tam prostě nedostanu.
Takže 20 je na tohleto skvělá. Je skvělá i na nějaké focení třeba nějakých detailů z krátké vzdálenosti, s tím, že vy vidíte i nějaký jako pozadí toho detailu. Že kdybych tady chtěl vyfotit třeba, já nevím, tu 72 na stole, byl bych hodně blízko a chtěl bych, aby bylo jasný, kde se zhruba nacházím, tak s tou 20 to krásně udělám. Dá se to s tím udělat taky. Jo? A při sportu dá se využít samozřejmě při sportu, když přijdete na nějaký, já nevím, hřiště nebo na nějaký plac, kde se něco děje a chcete zobrat celý, že jo? Tak zase 20 skvělá v tom, že do toho záběru dostanete obrovské množství informací, prostě má velký záběr, jo? Takže taky skvělý. To sklo, já se přiznám, nemám ho dlouho, učím se s ním. A čím díl ho mám, tím víc jsem rád, že ho vlastně mám, protože zjišťuju, co to všechno umí. Jo, je to skvělý sklo. Krajinkáři hodně používají, je dobrý i na focení v nočních podmínkách, třeba, já nevím, nějaká street fotografie, dokážu si představit nějaká noční nebo noční obloha, úplně výborný sklo na noční oblohu, když chcete dělat takový ty fotky typu, kdy vidíte vlastně cestu té hvězdy, tak nebo hvězd, tak ta 20 je na tohle úplně perfektní. Jo? Takže 20 ve světelnosti 1.8, Z-ková řada zase, jo? Skvělý objektiv. To je další, který tady mám. A pak třetí objektiv, který mám v baťohu, je takový parádní univerzál. Je to teda už stařičkej objektiv, ale pořád je dostačující, pořád prostě má ty kvality a není potřeba se ho bát. Je to 24-70 Nikkor, starý vlastně, ale už je to samozřejmě s automatickým ostřením, to je jasný. Je to ještě na F-kovej bajonet, takže já na něm mám nasazenou takovouhle redukci, FTZ redukci, abych vlastně mohl ten F-bajonet nasadit na můj foťák, který má Z-kovej bajonet, tak tam mám takovouhle parádní redukci, která mi vlastně umožní tam ten objektiv nasadit. Ta redukce, tu jsem si koupil vlastně společně rovnou s foťákem, protože jsem měl F-kový objektivy, takže jsem věděl, že to FTZ-ko nějakou dobu využiju. Teď už ho vlastně používám jenom na tu 24-70 a ještě mám doma vlastně nějaký objektivy pevný od Sigmy 50 a 85, myslím, jo, a 85 a 50 ještě vlastně, takže ten FTZ adapter občas využiju i na tyhle ty skla. 24-70, to je prostě objektiv univerzální, já bych ho asi doporučil, když by člověk jako fakt neměl moc peněz a chtěl začít s focením a už si koupil třeba full frame tělo, třeba já nevím, D750 nebo D850, tak jako první objektiv, úplně první, bych doporučil buď to 50 pevnou, anebo 24-70 ve světelnosti 2.8. To je podle mě jako nejlepší volba. Ta 24-70 je skvělá v tom, že umí jak široký záběry, tak už poměrně jako detailní záběry na těch 70 mm. Na nějaký focení, nějaký akce, prostě nějakého dokumentu, nějaký prostě reportážní focení. Ta 24-70 podle mě to nejlepší, co může být. Takže Nikon 24-70, ještě stará řada, Nikkor vlastně skvělá věc, prostě já jsem s ním spokojený, jako jasně, kdybych měl peníze v tuhle chvíli, kdybych měl nějakých 70 tisíc nebo kolik stojí 24-70 Z-ková, tak bych si ji koupil. Jo, ale v tuhle chvíli ten budget je tak vysoký, že si to nemůžu dovolit, takže používám opravdu Nikkor, stařičkej a jsem rád, že ho mám, funguje. Takže to jsou tři objektivy, které já standardně u sebe nosím teďkom, v tuhle tu chvíli v baťohu. Tak, tím jsem s objektivama skončil, co se týče toho, co nosím u sebe. Ještě nikdy vám ukážu objektivy, které mám doma, ale ty nejsou tak zásadní podle mě. Tak, tady mám na ně clony. To je jasný, ty určitě nosím u sebe, protože když vám hodně svítí sluníčko a nechcete, aby vám to dělalo takový ty prasátka na fotkách, tak ty clony jsou fakt jako hodně velký pomocníci, takže to nosím u sebe. Co tu mám dál? Mám tady
Blesk, systémový blesk, nemám teda nikoňácký, mám godoxácký. Troufnu si říct, že ty nikoňácký jsou skvělý, ale bohužel cenově jsou jako dražší a ten Godox je značka, která se zabývá bleskama a světlama už dlouho a je poměrně kvalitní ta značka. Komunikuje to s Nikonem Z8 úplně v pohodě. Já jsem s tím bleskem naprosto spokojený. Jako moje potřeby určitě uspokojuje. Jo. K tomu vlastně mám dálkový odpalováč, který je taky jako z mýho pohledu jako v té výbavě důležitý, pokud chcete dělat nějaký zajímavý fotky v nějakých jako nočních hodinách anebo chcete něco vypíchnout, tak je to důležitý. Zase k tomu Godoxu parádní dálková spoušť, kterou vlastně nasadíte do sánek foťáku a odpalujete blesk vlastně, který máte někde bokem. On je fakt, že mít blesk v sáňkách není vždycky úplně jako dobrý, protože to vypadá to osvícení zepředu vlastně, když fotíte nějakou postavu a blesknete ji vlastně s bleskem, který máte nasazený v sáňkách, tak tím to jako tu fotku jakoby degradujete trošku, protože je to takový jako jednolitý ta fotka, nejsou tam moc stíny a je to takový jako nepřirozený to světlo zepředu. Většinou je lepší, když se svítí jako z boku, někde z vrchu třeba, jo, a pak i ty portréty a postavy vypadají přirozeně, protože tam jsou tam nějaký stíny a nějak to trošku modeluje, vypadá to víc 3D. Takže dálková spoušť, parádní věc, používám určitě zase Godox teda přímo na Nikon. Když pořizujete takovouhle věc, tak musíte dávat pozor, do jaký patice to kupujete, protože Canon má jinou, Nikon má jinou, prostě každý ten výrobce má jinou tu patici, takže na to bacha, kdybyste si to někdy kupovali. Takže dálková spoušť. Co tu mám dál? Balonek. To je prostě věc, která je neposradatelná. Vždycky, když nasazujete vlastně objektiv na tělo, tak byste měli udělat to, že vlastně si vezmete balonek, profouknete šachtu, profouknete v objektiv a v tu chvíli nasazujete. Tím vlastně docílíte toho, že se vám na čip neusazuje tolik prach a nemusíte tak často chodit vlastně do nějakého servisu, aby vám vyčistili čip. Jo? Takže balonek určitě používejte, jak na předek, tak na vofuk celého foťáku. Je to prostě fakt věc, kterou bych doporučil každému. Prostě, jo? Je to fakt dost důležitá věc. Tak to je balonek teda. Dál, co tu mám? Powerbanka. Tu využívám fakt hodně. Ne vždycky mám u sebe obytňák, abych mohl vlastně nabíjet z obytňáku. Nabíjačka z AliExpressu, která je přímo na USBčko, takže do powerbanky nasadíte normálně, krásně takhle připojíte nabíječku, do ní dáte baterku a prostě nabíjíte. Skvělá věc, prostě ono, já mám baterky dvě standardně u sebe vždycky, takže když jednu vybiju, automaticky dávám do nabíječky, fotím a jakmile vybiju další, tak většinou tato už je nabitá. Takže to tak jako točím, myslím si, že to ideální stav. Jo? Takže dvě baterky, určitě doporučuji mít k bezrcadlovce baterky dvě. U D850 to bylo jinak, tam jsem dokázal s tou jednou baterkou přežít úplně celý den a bylo to v pohodě. Neříkám, že tady je to nějak horší, jo? Oni už to tak vychytali ty bezrcadlovky, že i tady ten odběr už není nějak obrovský, takže na tu jednu baterku já dokážu nějakou jednu akci půl denní úplně v pohodě vyfotit a nepotřebuju druhou, ale i taky u sebe nosím, protože nikdy nevíte, kdy zapomenete prostě si ne úplně doplna nabít a je dobrý prostě u sebe mít, jo. Tak, to je další věc, co tu mám dál? Mám tady takovouhle krabičku na karty. Teď v tuhle chvíli tam mám, protože jsem dřív použil opravdu jenom SD karty, takže mám krabičku na SD karty, je to spíš taková pojistka, kdyby mi náhodou došla karta ve foťáku v Z8, tam teda už je CF karta rychlá, ale ta Z8 umí i SD karty, takže to je super, že když bych náhodou ji fotil a potřeboval fotit dál, tak nějakým omezeným způsobem na to SDčko se dá fotit taky. Samozřejmě tam ty sekvence už potom úplně nejdou, protože ta karta to nedokáže zapisovat tak rychle, ale na běžný focení SD karta naprosto dostačující. Takže SD karty v krabičce.
Tak, pak různý kabely, vlastně k tomu foťáku, USBčka, že jo, to nebudu ani vyndavat. Co tu mám ještě? Baterie, náhradní baterie, Enelope do blesku, další kabely. Tak, takovouhle parádní, vidíte, to jsem se mohl přisvětlit, takovýhle parádní odrazku. To je super, když fotíte nějaký jako prostředí, kde máte málo světla v obličeji a potřebujete, jo, takhle, tady to krásně vidět, vidíte, že na sebe dostanu to světlo a že to prostě funguje, ta odrazka, jo, takže tím si dokážete přisvítit, nepotřebujete potom nějaký jako externí elektrický světla, máte takovouhle parádní desku. Tak, deska, co tu máme dále? Hadr. Důležitá věc, když prší nebo cokoliv, ne že by vadilo, že prší na foťák, ale když potom to potřebujete osušit a nebo osušit objektiv, tak prostě potřebujete hadr a nejlépe nějaký mikro prostě, který dobře saje a který rychle uschne. Jo. Takže hadr, další důležitá věc. No a tím jsem asi vyčerpal všechno, co v tom baťohu teď mám. Mám tady i vestu UCI, koukám, ale to není povinná výbava určitě. Tak. Jo, takže jsem vám ukázal všechno, co mám, co nosím v baťohu. Všechno jsem vyndal, už je prázdnej. Ještě je tu pláštěnka vlastně na baťoch. Ta byla součástí tohohle baťohu. Ten baťoch je vlastně Vanguard Altaris 45. Já za tu cenu je ten baťoch úplně boží. On stál necelých 800 korun. V nějaký akci jsem ho kupoval. No, mám ho fakt dlouho už a drží prostě, nemám s ním jediný problém, s tím baťohem. Fakt jako naprostá spokojenost, jasně, když má člověk víc peněz, koupí si Peak Design nebo nějaký jiný kvalitní, ale já v tu dobu, když jsem ho kupoval, jsem tolik peněz neměl a přesto mě do téhle chvíle jako dostačuje, prostě je to skvělý baťoch, díky za něj. Takže jo, máme všechno venku, doufám, že jsem vám řekl všechno. Já děkuju, že jste koukali zase až sem. Doufám, že tohle video nebude tak dlouhý jako to minulý, když mám pocit, že když na to koukám, má 16 minut už teď. Jo, já to nějak prostřihám, dám tam nějakou muziku a pustím to ven, těším se na to. Tak jo, mějte se hezky, dejte mi prosím odběr, like, nějaký komentáře k tomu, co si myslíte o tom, o té mý výbavě, jestli si třeba nemyslíte, že mi třeba něco chybí, že bych tady něco ještě měl mít dalšího. Dejte mi koment a já budu moc rád. Tak jo, super, mějte se a u dalšího videa zase. Čau, ahoj.